Jakou školu by jsem chtěl jako dítě? Školu, kde je hodně praxe, kde to není jenom ve třídě, ale můžu si ty věci zkusit ohmatat. A právě školu, kde mě někdo poslouchá, kde nejsem jako jeden z davu, ale že můžu jít do vztahu, že tam kolem mě je bezpečno, mít prostor k tomu, abych se mohl ptát, že když se nikdo neptá, tak mu nikdo má kdo odpovědět. Učit se otázkám a nebát se toho. Příběhy ze škol, kde se děti nebojí ptát, čtěte v magazínu moderního vzdělávání EduReview.